Takže čo se líbilo se mého nového videa z série Fortnite, jsem tu sám a budem hrát nový mod, který se jmenuje Sniper Shootout V2. Takže jsem tu zpátky a jo, půjdem do tiltíček, protože je to tam lehký, až na to, že si musíte dávat hodně velký pozor na trepky, spawnujou se tady až moc. A asi nejrychlejší zabití můžete zabít týpka trepkou, nebo krumpáčem. Nebo pokud budete mít štěstí a trefíte ho snajpkou. A nejlepší asi zbraň na blízko je crossbow. Crossbow a stma, jako... Nemusíte přebíjet po každé chvíli. Hele, crossbow, tak tu si vezmu. Tak, tak. A máme jeden kill. Do prdele. Do prdele. Tak. Super. Tak, do prdele, na nic, no, jdem na další hru, takže jsem tu zpátky a jdem zase do tiltíček, protože nejlepší jsou tiltíčka, protože jsou absolutně jednoduchý, pokud nejste loser jako já. A by the way, v tady tom modu není žádná pistol jako revolver a tak. Ani handcanon tady není, možná je, ale je jako hodně vzácnej. A... Hele, týpku. Tebe zabiju. Možná, spíš ne, ale tebe zabiju. Tady si dám trošku parák a jdu dolů. Ach jo. Já jsem chtěl dostat paragrafu. Prosím nějakou snajpu. Aspoň toto. Fuck. Do prdele. 10 HPek. Na nic, no. Jdeme na další hru. Takže jsem tu zpátky a... mohli bychom letět někam jinam, ale... Chci letět. Chci prostě porazit ty tiltíčka. Takže tam poletíme znovu. Jo. Prostě já. Teď bych nejradši letěl přímo dolů, to by bylo nejrychlejší, ale to bych musel být na to, jo. Stačí. A teď jsem jeden z nejnižších, předpokládám, myslím, doufám, nejsem, ach jo. Crossbow a on ji má.
A, crossbowa, super. Tak. Hele, týpku. Ty tam nahoře. Tebe si chci podat. O, teď se mi nějak lagla hra. Sráč lidi. Doufám, že mi nekrešne. A, já říkám, že se tady trepky spamujou hodně často. No a už máme třetí. Tady někdo byl nebo? Ne, nebyl. Tak počkat. To je jako všechno nebo? Ne. Tady jsou... Ne, my jsme to prohledali, já jsem už celý. Nahoře jsou jenom náboje. Tady už nic není. No tak tady. Dřevo. Oh, co to bylo? Přišla mi nějaká zpráva. Ale to teď řešit nechci. Ty vole. Tak. Ty vole. To jsem nečekal, že dostanu až takovej hit. A nic, no. Jdem na další hru. Takže jsem tu zpátky a tady přicházejí zprávy, tak ten mobil hodně jde pryč a... Ty jo. Sem poletí asi hodně lidí, že? Jak to, že jsou tak nízko? Já chci tu... Co to má? Ty vole, tak to jsem nečekal. No nic, no. Jdem na další hru. Jo a by the way, tady tahle jde squat. Takže jsem tu zpátky a právě hraju squat, no. Počkat, co? O ne, já hraju solo squaty. Proto je nás tak mnoho. No nic, no, zkusíme jít zpátky do toho Towers a pak dáme film, ať se k nám připojí nějací týpci. Proč vůbec nemám blesku vlastně? To si pak budu muset nastavit. Tak. Asi sem letí jako hodně týpku, ale nechci se otáčet, zbytečně bych se zdržoval. Zatím nikoho nevidím. O, přišla mi další zpráva. A už mám dvě.
Nice. Mám ho. Aj, že to je jedno. Ale smačil. A ne, to jsem to, že jsem chtěl vyjít. Všechno to, ne, všechno to nemám přebité. Bandáže, čestka, ne. Teď jsem zalekl i těch vlastních. Medkit si dávat nebudu, protože... Kde to bylo? Úplně tady to bylo, že? Jo. Nikdo tady není. Kameny, nic. Střecha, nic. Co tady? Do prdele. To do mě snajpnul. Ach jo, to ne. To ne. Squad proti mě byl. A 3 kily, to je docela slušný. Ale teď bych si dal novej, normální squad. Takže jdem na to. By the way, lidi, přidali jsem 2 nové zbraně, což je šedá taktikálka a modrá pumpovačka, což... Oh. Oh ne. Oh. Já jsem vám to značil, že to... Oh. Co? Hm. Bude ještě 20. Tak. Oni to taky slyší, že? A pokud vás štvu, tak sorry, ale já chci naštvat za mě. Ne, že mi někdo tu čestku sebere. Oh, co to bylo?
Tak. Ještě jednu bandáž si dám. A měl bych jít asi za něm, že? Mě nedodělaj. Hoši, killněte, je tady jeden knoklej. Já pokud to nejsou naprostý loupáci. Jsem tam chodil. Bude asi nějaký nový granát. O ne! Pryč! OK, no. Tak. Asi jdem na další hru a možná bych si dal duo, protože když ten druhý týpek bude naprostý loupák, tak dva týpky snad zvládnu, takže jo, jdem na to. Takže jsem tu zpátky a jsem tady s nějakým týpem, který už vyskočil, ty vole. To mi musíš ohlásit, týpku. Já jsem zapínal nahrávání. Ale OK. Doufám, že tam bude launch pad, protože pokud ne, tak se mi nepřeji. On tady nemá žádnou... What? Co jsem to? Nebo co to? Wait, what? Co to bylo? Nějaká broka? Oh yeah. Oh yeah. Naprostej loupák. Teda myslím. Ale vypadá to. Mužskyni jsou, všichni mužskyni jsou loupáci. Podle mě. Tak. Na týpku sežralo si tu žili, nebo zrůtil si tu žili? No to je jedno. Já si skočím sem a tam byl... Tam byl týpek, ale teď absolutně nevím, kde je. Možná zemřel pár dní. Oh, modrá hůlka. Nová zbraň. Nebo ne nová zbraň, ale nový, nová barva zbraně. Vidíte někoho lidi? A pokud řvete u monitoru, že jo, já vidím tamhle toho, tam je tento, tak sorry. Ach jo. A teď budem poslouchat všechno, co je... Je, to se děje můj doma, protože... Pan má zaplay voice chat, takže... Super. Mě se s ním bohužel nechce, takže... Fuck.
Fuck. Dobro, Relay. Dobro, Relay. Zazijaj. Možná si zajdeme do základy. Oni nás rašujou. Oh no. Ty vole. Měl jak se tomu říká? Takovou tu broku, která dá 70 na první hit. Takže tak, no a my si jdem zahrát poslední hru. Tak, jsem tu zpátky a vypadá to, že ten týpek nás opustil. A nic, no. Poslední hra, jdem proti Doom, do toho klíčka. Týltýček chodí jenom ti nejlepší lidi. A nebo debilové, co si myslejí, že by je mohli dát. To druhý jsem já. Jestli nevíte. Broka. Musím ji mít. Leze mi sem někdo? Že si jo. Kať se mě nepřeje. Vidíte někoho? Já ne. Hele, burstka. Co si vezmu? A tebe taky. Ale ještě si potkám, který mají do mě. A pokud je nenajdu ještě v tady tom baráku, tak je vychlastám. O ne. Tam to není průchozí. By the way. Fuck. To jsem nevypočítal. Na nic, no. Toto pro tohle video bude asi všechno. Děkuji vám za sledování tohoto videa. Pokud se vám video líbilo, nezapomeňte dát like, sdílení, odběr. A jo. Ty vole, to bylo jako od ženský. Jo. U dalšího videa. Čaute.